Asi víš, co si o tom myslím, že jo? Vím, co nás teď čeká. Čus, zdravím z Osaky. Dneska je nádherný den, končím sluníčko, je trošku teplej, jenom na mikinu a jsme na místní náplavce. A je to nádhera se tady trošku prokruizovat. Proč máme dneska nechodící den? Protože jsme včera ušli asi 20 km a asi 70 pater a strašně nás bolí nohy. Max ušetřil, on furt jezdí na skejtu, takže ušetřil včera asi 10 km jenom tím, že jezdil a já jsem chodila. What's up, skater? Ti ujížděl tady do lidí. Jsem zachránila situaci. Tam nejsou lidi. V noci je to tady úplně narvaný, protože to všechno bliká, svítí a všichni nakupují hystericky. Já budu dneska taky teda, ale... Nejslavnější místo v Osace... Ale vůbec netušíme proč. Já to typu na nějakého hrozně důležitého maratonce nebo sportovce, fakt nevím. A já to vůbec netuším, takže jestli to víte, proč je tady to místo a tam ten pán slavnej, napište to do komentu dolů, mě to zajímá. A my si musíme taky udělat fotku, takže to roztáhni ruce. Fotku máme, takže už máme dovoleno jít dál. Jsem si naprosto jistý, že to byl náš nejdebilnější photoshoot. Ano. Ale vypadali jsme úplně stejně jako všichni ostatní, takže je to správně. Splnili jsme to. Turistický photoshoot. Máme nádherný fotky. Check. Ale na Instagramu ji v životě neuvidíte. Poslední video, co jsme natočili, bylo trošku o tom, i jak levně jíme v Japonsku. Každopádně tahle ta ulice moc levná není. Co tady jaký není levnýho, je pivo. Já už mám takovou chuť na dobrý točený pivo, třeba posledních 5 dní, ale stojí víc než večeře a oběd dohromady. Takže to trošku vynechávám. A těším se, až si dám Plzeň v lokálu. Natálka taky, pojďte se na ní, to už chce knedlíky. Na konci června, super. Ne, nebudem si stěžovat a jdem nějaký dobrý japonský jídlo. Protože to zase nebudu mít v Praze a bude mi to taky chybět. A nesmrkej furt, chápeš to, že tady se je neslušný smrkat? Já si nikdy nezvyknu na to, kolik tady lidí. Až se vrátím do Prahy a tam bude úplně prázdno všude pro mě. To bude tak divný. Natálka, kdyby měla jezdit na skejtu, tak by to třeba nějak netrvalo. A já bych nemusel furt chodit. Mám takový strach, že jsem udělal zásadní chybu. Vzal jsem Natálku někam, kde mají hodně oblečení a hodně dobrýho oblečení. A by byl asi nadšenější, kdyby tady měli všude kamery a objektivy, ale obávám se, že odsaď asi chvíli neodejdem. Asi ne, no. Ale tak tady jsou hlavně věci, co se budou líbit tobě, takže... Třeba tamhle Alpha Industries. Všechno tak hrozně cool a berlínský, že se mi z toho chce zvracet. A já jsem vlastně docela rád, že už nemusím procházet chrámy, protože už mi přijde, že jsem viděl všechny chrámy na světě. A už mi to začíná připadat trošku stejný, takže jsem rád, že jsme se tady teleportovali do Berlína. Asi bych dal teďkon transport na další cool místo, takže see ya jinde. Tak a jsme na dalším super místě. Za mnou jsou kvetoucí sakury a tamhle na druhé straně je Osaka Castle. A hlavně Natálka tady.
má hroznou radost z toho, že konečně vidí kvetoucí sakury. Konečně vidíme rozkvětlý sakury. Hurá! Zima tady je letos trošku delší, takže vykvetli o fousek později, ale aspoň pár dní si tady užijeme. A tak jsme se rozhodli, že půjdeme pozorovat sakury. Japonci pro tohle pozorování rozkvětlých sakur mají jedno jediné slovo, a to slovo hanami. Takže teď budeme chvilku provozovat hanami. Než bych nějak ulítával na kytičkách, ale tohle je docela hezký. A ladí to ze Skate of Mind skatem, který je růžový, takže to má o 100 bodů navíc. Jako budu upřímný, přestože je to hezký, tak pozorování kvetoucích sakur asi nebude můj nový koníček a už vůbec ne, tady nebudu čekat frontu na nejlepší místo jako jiný Asiati, teda Japonci. Oni normálně přespávají pod těma stromama přes noc, před tím dnem, než to prostě bouchne. A přestože je to normálně zakázaný v těch parcích, tak oni bivakujou, jako v Praze bivakujou kluci na sneakers, tak tady se bivakuje na sakury. Chápete to? A tady je hodně nepochopitelných věcí. Asi jak jste se všimli, tak jsme se přemístili a jsme v Umeda City, což je taková vlastně nová Osaka, protože jsou mrakodrapy, obrovský baráky a tak. A mám pro vás super radu, jestli někdy budete, tak tohleto view, co je za mnou, kde vidíte všechny ty baráky a tak, tak je úplně zadarmo. Je to tady hned na stanici a musíte jenom jít all the way up, je tady skvělý. Tak a to je pro dnešek všechno z Osaky. Zítra už míříme směr Tokio, pojedeme nejrychlejším vlakem na světě a objevíme další místo. Já už se těším a Natálka určitě taky. Já taky, hlavně na ten Shinkansen. Takže vás zdravíme z Osaky, mějte se a příště Tokio. Čus! Čus! Shinkansen nejrychlejší vlak na světě, jestli to náhodou nejsou dráhy třeba.